Ta původní myšlenka byla udržet vodu co nejdéle v naší krajině. My jsme už asi před 5 lety vytvořili studii, která měla vyčistit tyto dva rybníky. Ovšem ta studie byla hodně náročná, dosahovala vlastně objemu finančního asi až kolem 10-12 milionů korun. Proto jsme od ní odstoupili a věnovali jsme se jenom tady tomu prostoru, kde dříve dva rybníky byly. Tento prostor jsme zpracovali, vytvořili jsme kompletní projekty. Na tyto projekty jsme dostali stavební povolení. Součástí tohoto projektu bylo i vytvoření mokřadu. Byla tady vysoká hladina spodní vody, proto vytvoření mokřadu vůbec nebyl žádný problém. Je to teď takové přirozené hnízdiště. To klima je tady úplně jiné, než tady bývalo ještě před několika málo lety. Celý tento prostor byl velmi zanedbaný, byl velmi spustlý. V podstatě se tady ani nedalo nijak chodit na procházky.